Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dnešní video jsou typy na vánoční dárky pro koněky. V dnešním videu bych vám tedy ráda řekla několik typů na dárky, například pro vaši kamarádku, která se pohybuje okolo koní, nebo klidně i pro trenérku. Taky bych ráda určitě zmínila i pár typů na dárky pro koně. Bohužel tam toho moc vymyslet nejde, protože většinou, když si kupujete něco na koně, tak to je pro vás a ne pro něj, takže tady bude spíš pomlsky, ale mám to rozdělení do několika kategorií, takže pro ty vám taky něco můžu říct. Začala bych tedy s dárkama pro lidi a na začátek bych zmínila třeba takový ty pokud scháníte něco menšího a ne až tak drahého třeba, tak doporučuji koupit bižutery, nějakou třeba náušnice ve tvaru koníka nebo nějaký náhrdelník. Dále se dá taky koupit například kalendář s fotkami koní, které se dají sehnat pomoc v každém papírnictví, anebo například ještě kryt na mobil. Na Vánoce by neměly chybět ponožky, ale pokud jste koněk, tak ve vašem případě by to měly být podkolenky. Podkolenky si myslím, že jsou dárek, kterým nic neskazíte. Pokud víte, že ten daný člověk je rád nosí, tak bych je určitě koupila. než se samozřejmě sehnat jak levnější, tak i dražší. Ale třeba bych se koukala i potom, jestli má ten člověk už nějakou podsedlovku, tak třeba, aby mu ladili s podsedlovkou, protože já to takhle například dělám a ráda si vybírám barvy podle toho, aby mi to s něčím ladilo. Další menší věc, co tady mám, je čištění. Nemusíte hned kupovat nějakou obří sadu, ale třeba jenom nějaký dva komponenty. Čištění se samozřejmě musí čas od času obměňovat, takže mít do zásoby nějaký se hodí. Další tip je podle mě takový víc osobní a to je nechat vytisknout něco z fotek toho člověka, kterému chcete ten dárek dát. Dej se samozřejmě nechat vytisknout tyhle ty normální fotografie a můžete je například dát do nějakého hezkého rámečku, nebo tady mám ještě například tenhle ten kalendář, který já mám z mých fotek. Dále se pak nechají například potisknout trička nebo nějaký hrníček, těch možností je spousta a člověk má z čeho vybírat. Tohle je podle mě jedna z těch věcí, která opravdu nejvíc potěší. Pokud je daný člověk čtenář, tak je určitě dobrý nápad mu koupit nějakou knížku do sbírky třeba. Knížek o koních je opravdu spousta, ať už se jedná o nějaké odborné nebo o nějaký příběh. Pro výběr knížky doporučuji e-shop koňské knihy, protože tam jich je skutečně mnoho. Často se lidé přijou nějakou sadu, pokud vám nevadí investovat víc peněz, tak je to určitě skvělý dárek. Dá se samozřejmě koupit samostatná podsedlovka, která člověku udělá určitě taky radost. Další tip na dárek, co tady mám, je takhle prtěvej a je to náramek z koňský žíní. Já mám tenhle sen od firmy Miss Miriva, kterou 100% doporučuji. Pokud byste to objednávali až tady z době, tak si myslím, že vám to nestěnu dodat do Vánoc, protože musíte ty žíně taky nejdřív poslat, takže se to dá určitě vyřešit nějakou poukázkou. Zároveň si myslím, že ta poukázka je fajn řešení už od začátku, protože byste museli toho koně nejdříve ostříhat a nějakému majitel ostříhat koně bez jeho vědomí, podle mě není úplně nejlepší nápad. <laughs> Mají tam i jiné doplňky, takže to nemusí být nutně jenom ten náramek, ale jsou tam i nějaké koralky a asi ještě nějaké další věci. Další tip, co tady mám, je kresba koně. Tohle dárek, který musíte určitě objednávat s předstihem, protože samozřejmě nějakou dobu trvá, než se ta kresba udělá. Zase se to dá určitě řešit nějakou poukázkou, takže pokud víte, že by to tomu člověku udělalo velkou radost, tak doporučuji koupit tu poukázku. Poslední tip, co tady mám pro lidi, tak když už se zmiňoval ty poukázky, tak můžete zároveň člověku koupit nějakou poukázku do obchodu, aby si vybral nějaký dárek sám. Je to takový dárek, když už opravdu nevíte co a nechcete tomu člověku kupovat něco, u čeho se nejste jistý, že by například využil nebo by se mu líbilo. Poukázky podle mě nabízí snad každý koňský obchod, takže například Equestrians, Equiservice, Bukefalos podle mě taky bude nabízet a určitě spousta dalších obchodů. A nebo pokud nechcete kupovat poukázku do obchodu, tak určitě můžete koupit ještě u nějakého fotografa poukaz na focení. Zbývají nám teda typy na dárky pro koně a začala bych teda pomlskama, které bych ráda rozdělala do vlastně tří kategorií. Mám tedy blinky, potom klasický a ještě takový ty závěsný. Mezi závěsné dobroty například řadím tuhle stenovou kouli, kterou jste u mě mohli vidět, anebo například likit. Likit je takový les, který dáváte do držáku, který se dá někam zavěsit, lidé to dávají například do boxů. Další kategorie jsou tedy tyhle klasické pomlsky, tyhle ty, plmesky, ty lety máme například z Německa, ale samozřejmě ty se dají koupit v každém obchodě koňským a je spousta firm, který nějaký vyrábí. Pak už spíš záleží, co vašemu koni chutná a co ne. No a poslední tip z pomozku, co tady mám, je tato vánoční směs od Herbal Horse. Jedná se o směs sušených bylin, ovoce a zeleniny. A já to letos koupila našim koním taky jako dárek. Jedná se o směs sušených bylin, ovoce a zeleniny. Já to letos koupila našim koním taky jako dárek, takže jsme ještě neměli šanci to otestovat, ale myslím si, že jim to bude chutnat. No a druhý takový tip pro koně, co tady mám, je například nějaká hračka. My máme pro naše koně míč s uchem od firmy Jolly Ball. zase spousta druhů, který se dají zakoupit. Dají se koupit i takový ty velký gymnastický, některý koně se s tím hrajou, ale ne všichni. Dále vím, že jsou například nějaké hračky, které se dají naplnit cenem, ale ty bohužel moc neznám. A nebo pokud chcete být kreativní, tak určitě nějakou hračku můžete zkusit vyrobit. Tak to už budou všechny typy, které jsem si pro vás do dnešního videa připravila. Doufám, že někomu z vás třeba moje typy pomůžou vybrat ten správný dárek. Děkuji, že jste se na dnešní video koukali, doufám, že se vám líbilo a ahoj zase do dalšího videa.